Jo, pěkně, pěkně, pojď, pojď. No a už je tam Miloš Veselý studuje. První palečkaček Miloš Veselý studuje. Miloš to vzal jedním vrzem a dostává se na přední pozici. No a Miloš zpátky do koní a vypracoval si, rád bych řekl, nedostřiží ten náskok, ale motorsport není se dostřiží. Podívejte se na ten souboj a tam je třetí místo. Dlouhě značné, najde do posledního kola místo první. Kurva fix. To je škoda. Ale na druhou pozici se dostal František Vojk, Pavla Špačka. A tak to asi